Servus a vítejte. Kde to jsem? Co? Jo, to je to... Ty vole, já jsem úplně zapomněl, kde jsem skončil. A to je tady u těch zmrdů, vole, který... Mi nedají vydechnout! To jsme prdeli. Ale hovno, do prčic, já jsem chtěl... Jdi do hajzlu! Počkat. Šípy beru, sice nevím, čemu mi jsou, pak hovnu nejspíš. Co ty, pošuku? Tak. A jdu vůbec správně? Já si myslím, že... Proč skáču? Hej, ale... Jak to, že... Hořím taky. To... Hej, ty... Nebyl to tvů... Dopí! Cože? Lead the way. Já nevím... Já úplně nevím, co to... Ta lucerna posraná, vole. Haló? Zavřít, vypadni. Hele, jestli mě sejmeš, respektive... Jdi už do hajzlu. Nechoď tam. Počkej, ty vole, počkej. Čekaj! Vydrž, musíme se tady domluvit. Ty krávo! Říkám, ty vole, nechoď tam. Prostě. Tak seš... Ale hovno, ty vole, já jsem teďkonc neměl hrát ten posranej... Na jo, chvole. Ti to pr... Hej, on mi dá ránu a já jsem mrtvej do piču! No, možná jsem byl už jako celkem zničený, vole, z předchozích částí, ale kurva do prdele, to... Hej, tak tohle bude na dlouho, já si to hlavně musím uložit, pojď sem, blbečku. Dobrý den, vypadni. Ani nestávej, kreténe. A vidíš. Nechci. Díky. Tak, hele, sejmem tady teda tyhle ty. Já si to uložím tam, protože... Jdi do prdele. Pomůžeš mi? Potřeboval bych trošku pomoct. Díky. Tak, beru, zlato berem. Šíp, nechci, granát, i když, ale jo, vezmu ho, proč ne? Tak, šup. Co pak tady, jo, ty. Tak, OK. Tak, v klídku. Prstýnek. Nechám ti ho, blbečku. Tak, tady si vezmeme prašulky. Počkat, tady máme? Nemáme nic, vole, nevadí. Tak. OK, ale já to tady uložím, protože ty vole, to je tak na píču. To je tak na píču pasáž, vole, já se zase vybral ty vole, nějakou píčovinu totální, vole. Nechoď tam. Počkej. Tak seš kokot. Ty kreténe!
No nic, vole, mrdám na tebe. Uhni, kreténe. Umři, blbečku. Neřvi na mě, debile. Padni. Tak. To si beru. Tohle mi je hovnu. Já potřebuji. Nechoď tam, ty krávo! To je úplně blbá ženská. Ta ženská je úplně blbá. Ty vole, to si děláš prdel. To si děláš prdel, vole! Se nemohl utíct, vole, nemohl jsem nic, pičo! Tak dělej. Tak znova, máme to uložený. Tak, jedem. Je silný, pičo. Počkej, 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 nechoď tam. Nechoď tam. Já otevřu nebo neotevřu, zmrdi? Tadle, blbečku! Kurva! U mě je ženská bláznivá. Jestli tě praštím, tak ty vole a budeš mě chtít zabít za to, tak, se, tak si mě nepřej. Samozřejmě, vole! Píči. To je stejně na hovno. Kurva, vypadni. Kretene! Moment, blbečku! Do hajzlu, ten kokot mě tady připoutal! Píčos! Píčos, kurvená vole, hej, já to nedám, ty vole. Jdeme do prd... Ne, nemůžu jít do prdele, musím ho sejmout, musím ho nějak sejmout, vole. Ale mě ta ženská bláznivá, ty vole, se tam, ty vole... Nechoď tam! Dobr... No vida. A kurva. Jdi do prdele už! Počkej, zkusíme. Nechoď tam! Ty vole, já se z toho pobleju. Dupr! Tak seš kokot! Ale starej se o tam toho, já se postarám tady o toho. Možná. Ten pičus mě chce zabít. Ty vole, teď jsem se vyléčil celý, ty vole, kreténe. Nebo to, co jsem si vyléčil, ty vole, za čtvrt hodiny. Jak je ta ženská bláznivá? Jde do prdele. Sej mi ho! Tak. Tady, můžu něco tady? Udělat nebo ne? Vydrž? Vydrž, vezmu si lepší, ale hovno. Ty vole, ten zmrt, ty vole, to vydrží hodně. Hej, ale děláš si ze mě prdel. Kurva, kurva, kurva. No tak. Tak, vypadni. Hej, jak to že? Hej, kde je ta pi...
Hej, děláte si ze mě, kurva, kde je, vole? Tak seš normální. Co seš zač, vole? Jak to, že nebyl mrtvej ještě ten lukostřelec vypíčená, vole? Jdi do prdele. Jsou čuráci. No nic. Já potřebuji sejmout uhni. Vypadně. Tak. Tohle je v prdeli, vole. Protože já potřebuji sejmout tam toho mamrda, vole. Ten si tady, vole. Ne, jak to, že někdy ty, vole. Ty zmrde, skurvenej! Nesrát, nebudeš ty píču si dlouho, vole. Jak to, že... Hej, ty seš... Můžu už jít do prdele, děkuju. Já to nedám. Já to nedám. Ty vole! Kurva, ty čuráku! Hej, ten je silný jak piča, vole, i ten lukostřelec, vole. Hej, jdi do prdele, čuráčku. Můžeš ty vole ale máknout trošku. Potřeboval bych ale, aby se sejmula. Díky. Tady ten vypíčený kunda, vole, musí chcípnout. Ale hovno luk, vole, já potřebuji tady tu. Chcípni už ty zmrde. Tak. Tyva, tohle bude těžký, jdi do... Takhle vyskoč, ty vole! Čuráčku, vyjebanej. Jdi do prdele! Musíme ho sejmout. Dobrý, už je tam sám. Ty, píču si. Já budu běhat kolem stolu, blbečku. Hej, kde je ta ženská? Tady seš, dobrý. Počkej, co kdybych dal? Luk. No, to není dobrý nápad. Bych možná, že jo? Ty kreténe! Dá ho nějak sejmi. Do prčic. Kurva! Hele, holčičko, kde seš? Kde ta holka? Hej, stávej! Ne, to není on. Kde tady seš? Do prdele. To je ono, já potřebuji tady trošku. Co to bylo? No nic, měj se, kreténe, já jdu do prdele. Já potřebuji zase tu holku, ty vole. No naštěstí je to pičus. Je dobrý. No ona stojí. Super. Tak pojď ty sračko. No ježi, jako si bych na to neměl, píčo, kdybych takhle nemohl se léčit. Do prdele, to je blbec. To je blbec. Ale ty, blbečku. Tak ale... Umři! Cítni, sračko. Úkol splněn. Ty pičo, to bylo hnus. Sekeru si nech, kosti si nech, granát si beru, který mi je totálně nejspíš úplně k hovnu. Tak, co pak máme tady? Vůbec nic... Hej, tak to bylo ce... Počkej, holka, pojď sem. You've done it. The shrine is ours again. Now we need to prepare a grand feast to welcome you to Namira's coven. You will have the honor of bringing a fresh kill for the main course, and I know the perfect person. Cože?
A priest filled with the taste of an easy life. Brother Varilus from Markarth. Give him this gold. Tell him you need Arkay's help exploring an old cavern for treasure. And when he stands in Amira's presence, she will take care of the rest. Say hello to Varilus. Co? Hej, tohle vůbec nechci, ty vole, do prdele, takovýhle sračky, vole, takovýhle úkoly vyjebaný, vole. Hej, a to není ale to, ne? Beru. Počkat, vole, moment, moment, to znamená, tohle máme hotový. Prstýnek nechci, ty vole. Ale tady je nic. Taky nic. Taky nic, už to všichni vybrali, vole, šmejdi. Hele, tady je truhlička. Šíp beru, zlato beru, luk a hůl. I nechci. Díky, nejsem kouzelník, jsem sekerník. Hej, ale když jsem to vzal? Počkat. 180, nechci. Takže ty vole, já mám teď konc vole do prdele. Vypadni. Moment. Moment. Přesvědč bratra. Počkat, počkat. Na onou žádost. Mám do vlákat bratra, aby si její kanibalská lože mohla pochutnat na jeho mase. What the fuck? Smutek nepřichází. Ale sorry, jako tohleto prostě nemůžu udělat, vole. Jako, aby si nějaký kanibalové pochutnali, to... Ty vole, to já... Hej, pro... To nejde. To nejde prostě. Jak to mám... Jak bych mohl sám se sebou žít, ty vole, kdybych jako přivedl někoho... Počkat! Něco zkusím, ale až potom. Teďkon si teda... Zdá se mi to, nebo ty žáby kváchají nímant? No, to je jedno. Tak, počkat, já jsem chtěl... Jo, tady. Kde pak to máme? Tady. Kruci teď, jo, dobrý. Takže sem. Ano, rychle pryč od těch žab. A uvidíme, jestli teda mi tady něco řekne. Tak. Otevřít. Díky. Tak, hele, zatím tam ty dva nechám bejt. Tam ty dva nechám bejt a uvidím, co mi řekne Astrid. Zastrč tu sekeru, ty vole, nemusíš být ve střehu. I když tady bys měl být ve střehu, no, ale... Tak, holka. Ah, you're back. So, how went your first real contract? A bit more exciting than what Nazir has been offering, I'd wager? Of course, dear, of course. And from what my little ravens tell me, you handled yourself quite well. Now, I need your assistance with a matter of a more personal Uh-huh. It's Cicero. Ever since he arrived, his behavior's been... Well, erratic would be an understatement. I do believe he is truly mad. But it's worse than that. He's taken to locking himself in the Night Mother's chamber and talking... Třeba? ...to someone. In hushed but frantic tones. Who is he speaking with? What are they planning? I fear treachery. Maybe so, but healthy paranoia has saved this sanctuary before, and my gut's telling me that demented little fool is up to something. Okay, that's co mám dělat? Dear brother, I need you to steal into that chamber and eavesdrop on their meeting. It'll be no use clinging to the shadows. They'll see you for sure. No, you need a hiding place. Somewhere they'd never think to. Ty vole, to si děláš prdel, vole. Like inside the Night Mother's coffin. Kurva. Be that as it may, we have no other choice.
You need to remain unseen. Now go, before they meet. Aha. And report back to me with whatever you learn. Tak to zajímavý. Go. Quickly. Hide in the coffin before Cicero and the traitor meet. Jo, tady. Do prd. Tam bude... Hej, kurak, se mám se dostat, ty píčo. Aha. Do prčic. No tak. Dobrý, jsem tam. Do prdele. U ní. U ní ženská bláznivá. Můžu něco? Nemůžu nic. Are we alone? Yes. Yes. Alone. Sweet solitude. No one will hear us, disturb us. Everything is going according to plan. Jako, skoro jako Gloom? The others. I've spoken to them. And they're coming around, I know it. The wizard Festus Krex. Perhaps even the Argonian and the Unchild. Nejsem. What about you? Have you spoken to anyone? No? No, of course not. I do the talking, the stalking, the seeing and the saying. And what do you do? Nothing! Not that I'm angry. No, never. Cicero understands. Cicero always understands. And obeys. You will talk when you're ready, won't you? Won't you? Sweet night, mother. Dobrý, čas, on to otevře, vole, píčus. Poor Cicero. Dobrý. Dear Cicero, such a humble servant, but he will never hear my voice. Kurva, proč? For he is not the listener. Měl jsem jí vyhodit, abych tam měl víc místa. How can I defend you? How can I exert your will if you will not speak to anyone? Oh, but I will speak. I will speak to you. Kurva, vole. For you are the one. Yes, you. You who shares my iron tomb. Who warms my ancient bones. I give you this task. Journey to Wallenwood. Speak with Armand Mortier. Poor Cicero has failed you. Poor Cicero is sorry, sweet mother. I've tried so very hard, but I just can't find the listener. Tell Cicero the time has come. Tell him the words he has been waiting for all these years. Darkness rises when silence dies. What? What treachery? Defiler! Debaser and defiler! You have violated the sanctity of the Night Mother's coffin! Explain yourself! Speak, worm! Ticho, kámo. She spoke to you? More treachery! More trickery and deceit! You lie! The Night Mother speaks only to the listener! And there is no listener! She said that. She said those words. To you. Darkness rises when silence dies. Jo?
But those are the words, the binding words, written in the keeping tomes. The signal so I would know. Mother's only way of talking to sweet Cicero. Then, it's true. She's back. Our lady is back. She has chosen a listener. She has chosen you! All hail the listener! Díky, doufám, že mě nebyl chtít zabít. By Sithis, this ends now. Back away, fool. Whatever you've been planning is over. Are you all right? I heard the commotion. Who was Cicero talking to? Where's the accomplice? Reveal yourself, traitor. I spoke only to the Night Mother. I spoke to the Night Mother, but she didn't speak to me. Oh no! She spoke only to him, to the listener. What? The listener? What are you going on about? What is this lunacy? Nic. It's true. It's true. The Night Mother has spoken. The silence has been broken. The listener has been chosen. When I heard Cicero screaming, I knew you'd been discovered. I feared the worst. Are you all right? Já jsem v pohodě. Then what in Sithis' name is going on? Cicero spoke to the Night Mother, but she spoke to you. Is this just more of the fool's rambling? What? So Cicero wasn't talking to anyone else. Just... the Night Mother's body, and the Night Mother, who, according to everything we know, will only speak to the person chosen as listener, just spoke. Yep. Right now. To you? Yep. By Sithis. And? What did she say? Něco s temnotou. Amand Motier? I have no idea who that is, but Valenrud. That I have heard of, and I know where it is. No. Listen, I don't know what's going on here, but you take your orders from me. Are we clear on that? The Night Mother may have spoken to you, but I am still the leader of this family. I will not have my authority so easily dismissed. I need time to think about all this. Go see Nazir. Do some work for him. I'll find you when I'm ready to discuss the matter further. Hej, moment, vole. Do píče, teď mám ale... Hej, kurva, vole, moment. Vedlejší, zmocni se, což jdi do prdele. Počkat. Vrať se. Kurva. Jo, dobrý. Můžu jít u něj? This is all just too much too fast. Go get some work from Nazir. I need time to think. Moment, já potřebuju jít do prdele. Co jsi zač? Let me guess. Astrid failed to mention I'm her husband. She has a tendency to do that. Doesn't want the others thinking she plays favorites. Tak jo, no. Jo, tady jdeme ven. Tak, jako nějaký úkoly mám. 5 dogmat, jo. Tak počkat, já se na to podívám. No, tyhle to nevím, jako vůbec kam mám jít. Počkat, vedlejší. Vrať se ke Zbernovi, ale jako... Pomoz lidem, najdi kopii, očisti ohniskové body, nevím jak, ledohradská přilba. Hej, ale já nemám... Tak počkat, tak to ne, takhle to seru, vole. Tak, když mi bylo nejhůř... Hledá bílý průsmyk, tak to zkusíme, ale já nevím, kde ho najdu, ty vole, bílý průsmyk. Kde by mohl být, ty vole?
Můžu? Počkat. Ne. Já potřebuji... Nebylo to tady, vole, Vorařov? Bylo někde tady, ty vole. Bílý průsmyk, ano. Já ho našel. Super. Tak, kolem medovinové síně. Super, nevadí. Tak, hele, zkusíme. Bílým průsmyku, dělej. Zkusíme najít tuhle, protože tenhle ten úkol mám snad od začátku. Haló? Prdele! Hej, a můžete... U válečnice? Pokusíme se zeptat. Welcome to War Maidens. Now don't let the name worry you. We got plenty of steel for fighting men. Aha. We've got small weapons as well as big. Maces, daggers, that sort of thing. Díky, co pak máš na prodej? The finest weapons and armor. Moment, zbraně. Kolik mám? 15. Tak, počkat, oblečení. Počkat, moment. 40, 65. Takže 65 a 43 různé. Tak, zbraně. Hele, co když ti prodám pár šípů? Počkat, ne, tady trpas. Hej, já tady nemám. Kurva. Joha. Oblečení, jo, to bych mohl. Počkat, abonentové 55. Kolik jich? 78, tak to ne. A různé. Šperhák, kožený proužek. Kruci. Tak jo, no, tak to necháme. Počkat, a ty máš, ty jsi měl kolik, ty rukavice? Rukavice 43 a já mám rukavice 40-55, takže nic. Díky. No, tak to, já myslel, že to, vole, že u válečnice je hospoda, a ne? Kruci, vole. Tak. Tak, tady máme, počkej, zkusíme se zeptat tady. U nalitého lovce. Ta by mohla být hospoda. Tak, kámo, hej, moment. Ah, hello my Argonian friend. In the market for some hunting supplies? Nope. Try Hulda, the innkeeper at the Bannered Mare. It's just up the road near the market. You should check in at Dragon's Reach too. There's so much going on these days. Hmm. The Jarl or his steward might have need of help. Super. Tak to taky není ono. Thank you very much for your business. Moment. Počkej, já potřebuji tady jasno zřejmě. Nope. Ty vám nevím, jestli... Kruci písek, vole, kde může být ta ženská, vole? Nejseš domov vánku, ne? To je tržiště, tyhle, to nemůže být, nebo tady to může být hospoda. U kobily a proporce, jo, to by mohlo být ono. Nebo to by mohla být hlavní hospoda. Nebo možná i ubytování. Moment, počkej, tady potřebuji tebe. Some of the Jarl's men came by and left this bounty letter. He told of old battles in gold he had made. I assume you saw the Gildergreen? Big tree all burnt up in the middle of the Wind District? It's part of the Temple of Kinnaret. Hmm. People want Danica to do something about it, but I don't know what they expect. Cože, pomoct se s Danikou? Jak se žije? Well, the Stormcloak guards drink a lot more than the Imperials did. No tak jsi spokojená, ne? More money lately. On the other hand, they're a violent bunch. Every night the fight breaks out, and I end up with a smashed chair or broken table. Hajzlové. So not much has changed, really. Need anything else? Just let me know. Co ty? Well met, traveler. What brings you to White? Hey, ale já hledám. Ah, so it's gold hereafter then. To taky. You need only ask about it.
Plenty of folk in Whiterun with too much fat and gold to be bothered doing anything for themselves. Ain't sure if they're taking on new members, but you should talk to the companions. They're over in their hall, Yorvaskar. If by work, you mean testing your steel in bloody battle. No, tak to nic. Co ty, kámo? Nejseš? Good to have you by my side. This is a local favorite and I need reliable people around. Hele. Ragnar the Red. Hej, tady to mě... Hej, teď už... Moment, ale já mám označený... Nemám označený jiný úkol. Tak jak to, že teď? Haló? Seš to ty? No more than I was already getting. Four of the guards have already decided they're in love with me. Two of the guards got into a fight over me at the tavern. At least Baldruf's men bathed regularly. These Stormcloaks always smell of ale and sweat, and their breath reeks. Until next time. Ty vole, a teď jsem... No... Hele. Možná jsem musel počkat. Hej, teď mě to zastáhne někam úplně do prdele. Hej, to si děláte srandu, ne? Teď to mělo být ale tady v bílém průsmyku, ty vole, jsem měl najít, kurva. A v klidu. Ako, můžeme se zkusit ještě? Mě to nebude táhnout tvoje kam do prdele. Ty vole. Ty vole, kam mě to táhne do prčic? Ty vole, někam zmizela. Nebo mě to zase tady, ty vole, táhne úplně někam do prdele, vole. Tady bys měla být. Do prčic. Ty vole, kde to kurva? Hej, děláte si srandu. Tady nic není, ty vole, já jsem úplně v prd... Já mám to zase někam... Ty... Co to? Počkej, kámo. Přestaň. To si beru, to si beru. Díky. Sice nevím, čemu jsem to vzal, ale... Nemůžu běhat. Jak nemůžu? Teď jsem všechno... Ne, neprodal, já jsem nedal nic do prdele. Počkej, zbraně... Oblečení, ne, ale tvary. Driák zdraví. Počkat, tady potřebuji něco na manu. Aha, super, to jsou jedy, ty vole, já nepotřebuji jedy, vole. Lektvar neviditelnosti, obnovení many. Kurva, pořád běhám, teda pořád, počkat tady. Lektvar odolnost vůči jedům, to nepotřebuju. A vůči ohni třeba, proč ne? Lektvar ty vole, to nechci, smlouvání, vyvolávání, nechci, výdrž. Cože, počkat, zvýší hodnotu, no ale to je jedno, vole, regeneraci many. Vezmu taky, vole, líkání, lektvar iluzí, kopsářství, léčby nákazy. Nevím, jestli jsem něčím nakažený. Lektvar many. Jo, beru. Tak, stačí, super. A jdem. No to se jen táhne někam do hajzlu. Hele, jakmile doběhnu někam. A nic tam nebude, tak na to seru a vracím se zpátky. Nebo respektive vezmu si nějaký jiný úkol. Zkusíme tady ten... Jestli to nebude tenhle ten...
Ty vole. Že by to bylo tohle. Vy kreténi! Tábor. Potřebuju. Ty to otevří, ty kr... Hej, ty kreténe! Jdi do prdele! Můžeš... Proč mě chcete zabít, kreténi? Co jsem zase... Tak, a kde je další? Vel, jako neblbě se běhá asi, když máš v sobě zabodnutý takovejhle ten. Hele, kde seš, ty kret? Ale hovno, já chci tohle. Vypadni. Celkem silnej. Tak, hele, holka, kde seš? Šíp, beru. Nechci, hovězí. Beru, zlato, nic. Haló? Hej, proč mi... Oni... Moment, takže... Ty vole, že bych... Že bych konečně... Kurva. No vidíš. Štít, klíč, beru. Sice nevím, čemu mi bude, ale... Možná... Super. Tak. Jo. Ty vole. Kruci. Ty kreténi. Kurva, jdi do hajzlu. Ty blbečku. No vidíš. Sorry, kámo. Počkat, ukl zblně. Já jsem nechtěl... To si děláš kozy, vole. To si děláš kozy, ono to bylo úplně něco jiného. Kur... Já vás sejmu, vole, já se pobleju z toho, vole. Stoupit. Ne, já jsem nechtěl, jo, prčuc ty vole, jak to, že kurva jsem měl označený jiný ten úkol, vole, než... Hej, a jaký bril, vole, získej, nechci, přesvědč, nechci, nazbírej, ne, vyber, ne, ukradni, ne, nejdi, ne. Aha. To prčic, já měl označení tohleto, do prč... Ty vole, já se z toho pobleju. No nic, tak jsem splnil úkol, který jsem vůbec nechtěl splnit. Dnes... Hej, děláte si kurva... Brile, kde seš ty kr... Můžu? Počkat. Bril. No prdele. Tak jdem zase zpátky. Tyve, takže teď budu... To prčit. Jsem idiot. Moment. Ty vole, lektvar zdravý, lektvar. Nevím, vole. Aha. Kruci. Ach jo, budem zase muset něco vypít. Prohledat. Luk, zlato, letvar léčení, kolik mám? 47. Ty vole! Tak jo, no, tak vám tady něco necháme, třeba... Ne. Tak třeba tady, ne. Tady, jed, vůči zranitelnost.
Jo. Jed, zničení zdraví, zběsilost. Snížení zdraví, snížení výdrže, ochromení prožívám dvakrát. A třeba tady. 11 bodů. Tak, super. Myslím si, že to takhle stačí. Počkej, já jsem chtěl se... Jo, já jsem vlastně se podíval. Ty vole... Do prčic! Měšec nechci, ale tvar zuřivosti. Medovino víno ne. Super, a... Do prčic, ty vole! Kurva. Svitky. Jak fungují ty svitky, ty vole? Jídlo. Proč má tolik jídla, ty vole? Bramboru. Jo, tohle nechci. Rajčátko si vezmu. Super. Počkat, a co ještě tady? Těžit. Mám tichobot. K čemu mi je? Ten se... Jo? Tak můžu sníst mamutí chobot, ty vole, super. Aha. Super, tak ho sníme rovnou asi, nejspíš. Aha, já měl označený jiný úkol, ty vole. Tak počkat, tak zpátky, počkat. Co pak máme tady? Najdem tady něco? Co to je? Co to bylo? Je tady koželůvský. Co? Můžu něco využít? Různé kůže. Asi jo. Kožený proužek. Stačí. Tohle. Proč mám tolik kožených proužků, ty vole? Tak, třeba takhle, vole. Můžu běhat už? Jupí. Tak. Ty vole, já nevím, kam mám jít, kurva. Respektive takhle, já to zkusím zase zpátky s... Ty vole, jsem ušel to... Jo, dračí síň. Stáje, nechci stáje, vole, já chci... OK. No. Sklapni. Jestli to mě to teda nažene někam. Super. Ty vole, dostanu se někam. Vypadá, že jo? Go cast your fancy magic someplace else. Klapni. Hej, ale... Aha. Je do dračí si... Fakt? Teď to je zase úplně... Haló? Ty vole. OK, obydlí Jarla. Tak proč mi neřekli ty vole... No nic, ale doděláme tohle, když už jsem tady. Klidu, já vím, co dělám, občas. To seš ty? Vignar and I have our hands full. It's no small task running an entire hold. Hej, ale... We've done as much as we can to prepare for that. But remember, White Run is home to the companions. Any dragon that comes here will get Martimi's bargain for, I think.
tábor. Excellent. You've done us a great service. Here is your reward. Díky. Tak, kol splněn. Tak. Farewell, sir. Dobrá. Takže, promluvit si. Moment. Tohle. When I became steward, I had to give up the bottle. People of the hold need me at my best. Ne. Tak, moment. Tak jo, já si myslím, že... Ty vole, tady bude... No, získal jsem další úkoly, takže zkusíme teda potom ještě... super. Ale já chci... Hej, mohl bych jít někam, jako se dostat odsud pryč. Já jsem nechtěl sem. Kurva. Jak se odsud dostanu, ty vole? Prčic. Vůbec netuším. Tady. Obydlí Jarla. To ne. Já tady dolů vlastně. Asi. Tady. Ne. Počkat, tady má očarovací aparát. No tak tohle vezmem. Tady mám ty zase miliardu těch. Ale hovno přísady. Tak, sůl. S ohnivou solí. Ne. Počkat, ne, ohnivou sůl. No tak to zkusíme. Super, takže nic. Dobrý. Tak, dáme tam. Tak nic. Tak, rulík a stonek. Hele, posílení, ničení, super. Ale do prd... Tak, mochomurku. Dolnu zvuči mrazu. Sakra. Takže taky nic. Ne. Tak, tady. Poprčit. Kruci. Pavoučí vajíčko. A zkusíme tady. Lektvar posílení střelce. To by se mi hodilo. Nic. Nevadí. Takže dáme tady, tady. Tak nic. Tak tady, tady a... Nope. Ne, kašlu na to. Ale blbost. Kruci. Ale do prčic, já jsem idiot. To jsem nechtěl. No to je jedno. Kašlu na to. Jo, končím s alchymií.
kolik toho máme. Kolik jsem vyhodil z tohohle toho? Dobrý, 338, 7 kilo, super. Tak, já se potřebuji podívat na mapu, abych se dostal odsud, ty vole. Jop, to bude ono. Aspoň doufám, že nejdu na druhou stranu. Dobrý, bílý průspěch, super. Tak, uložíme, ukončíme a příště, nevím, zase něco může vymyslet. Protože celkem zajímavý, ale no. Celkem zajímavě vypadá to nějaký zničení listu zúčastnit se pijářské soutěže. Tak proč ne? Takže tyhle dva úkoly nový máme, tady to nevím. Počkat. Kde je ta velká hospoda? Nebo ta hlavní hospoda? Nebylo to tady někde? Tamhle. Nebylo to tady, u té kobily. Come on in. Just stoke the fire. Take a seat. If you're looking for a challenge, you've come to the right place. Tady nikdo není. Kruci. Hej. Co jsi ty? Yes. Talos and all the divines. Are you sure? Oh no. They found me? Sakra. I need your help, please. Come with me. I need to speak to you privately. Quickly. Come with me. Do prčic. No, tak to vypadá, že jsem ji našel. Díky, kámo. Moc mi pomohl. A příště se podívám. Počkat, jak to, že tam mám zase ty vole označeno? Skupina lidí. Dobrý. No, ale jak jsem řekl, až příště. Díky moc za všechno. Mějte se. A u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.